Thank you.
Tak máš docela pití? Já máš vodu. Se piju vaše, jo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Vai, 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 vai!
Jo? Hop,
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Zastavujte to! Ale jenom, že to vyskoušel až...
Thank you.
Rocking!
Thank you.
že tam jsi. Tak to bych tak Thank you.
Jo, jde to je. Marťo. Já jsem na
kamarádu radši nešel, protože ještě musím hrát. Jemu! Venku!
tomu ještě pro věci. Go.
Thank you.
Proč se dostavujete v tom autu? Kupte se na hustí. Nebo další. Pánové, počítejte, kolik jich je. A už si to dáme. Dáte svýho. Ale Abych to nezvládl, já tam jsem se zašel.
je včera svátek. A dneska je Martin vole, takže tam právě s tobou. Thank you.
mají tři kluky, kteří můžou přijet, tak budeme rádi, když jedou do Havířova a postaví se tam, zahrajeme si, tak jak to uděláme. Takže si myslím, že pokud může, byl bych rád, kdybyste uvažovali o tom, že aspoň pár postaví. Já vím, že každý máme rodiny, povinnosti, ale tady to nás může dohromady. Čistá, rozhodná. Jak by skončili? Jak by skončili?